všichni více tedy studovat klidně. Můžete technické úřady plně, moc a moc děkujeme za tu koordinaci. Slavkovský pivovar. V rámci té tomboly uslyšíme a uvidíme v dnešním odpolední ještě. Děkujeme, ale protože jsme v rámci těžkého odpoledne, tak máte... Thank you.
Původně jsem se tady s paní ředitelkou domlouval.
Thank you.